Dobrý den, já vás vítám u další proměny. Vedle mě sedí krásná teta Maruška z dětského domova z Přestavok. Dobrý den. Dobrý den. Jak jste se na dnešní den těšila? No moc, já už jsem tady byla s Ilonkou a těším se už to doku. My se těšíme taky. Vy máte dlouhé, krásné vlasy. Co byste řekla tomu, kdyby vám je chtěli ostříhat? No už se mě ptali a vůbec mi to nevadí. Já jsem právě nejvíc zvědavá, co s tím vymyslí, s těmi vlasama. No tak to máme rádi, takovýhle otevřený možnosti. Tak to bude moc příjemný. Dnešní den je pro vás takový malinký poděkování za tu vaši bohulibou činnost, kterou odvádíte v dětských domově. Teto Maruško, jak dlouho pracujete v dětském domově? No, teď to jsou 2 roky. 2 roky. A co vás k tomu vedlo? Mě to vždycky zajímalo, tady ta problematika jako ústavní péče a i pěstounství a děti. A jen co si nikdy nemyslela, že bych to mohla dělat, tak jsem měla nějakou trochu delší cestu, ale jsem ráda, že jsem nakonec dostala do dětského domova, až tam můžu pracovat. Aha. Takže ta práce vám dává smysl, baví vás? Jo, určitě, chodím tam ráda. Je, tak to máme velkou radost. Maruško, dneska si to pořádně užijte. Jo, jsme tady pro vás, takže odpočívejte, relaxujte, to je jediná vaše povinnost dnešní. Děkuju okay? moc. Já děkuju vám, jde na to. Ta Maruška k nám přišla s dlouhýma vlasama a při stříhání nám nechala volnou ruku. Vlasy jsme razantně zkrátili do mírné asymetrie. Vlasy má barvené henou, rozhodli jsme se oživit její barvu. Pro konečnou úpravu jsme zvolili natočení do hravých vln. Ta Maruška má krásnou pleť, tam není potřeba příliš mnoho make-upu a určitě ji zvýrazním oči oční linkou, zaměřím se i na rty, které má plné, takže tam použiju nějakou výraznější rtinku a samozřejmě zvýrazníme i lícní kosti a podpoříme je tvářenkou. Marušce jsem vybrala šedivé džíny, které může využít v podstatě na každodenní nošení a doplnila jsem je černou halenkou, která má hezký výstřih do V a myslím si, že tam krásně vyniknou ty její zkrácené vlasy. A druhou variantou byly lehké šaty, které může nosit v podstatě od jara až do podzimu. A jsou na gumu, takže mají pohodlný pás a zdůrazní postavu a myslím si, že jsou velmi příjemné. Teta Maruško, dneska to byla radikální změna. Z dlouhou vlásky tady sexy mikátko. Tak co, jak jste spokojená? Jo, moc mi to líbí, moc děkuju. Nemáte vůbec zač, rádo se děje. Řekněte mi, jaká proměna dneska pro vás byla ta nejhezčí? No, nejzajímavější jsou pro mě určitě ty vlasy, protože to jsem ještě nikdy neměla takovýhle. A líčení mě hrozně bavilo. Jo, opravdu vám to moc sluší. Jste asi taková, jako máte teď lehčí hlavu, je to no, tak? No, úplně. Opravdu je na vás krásný pohled, teda vy jste byla nádherná, už jste přišla s Ilonkou. Já tady mám pro vás ještě malý dáreček, kosmetickou tašku Oriflame. Děkuju moc. Máte tam i knížku od společnosti Albatros. Všechny krásné outfity, co jste dneska měla na sobě, si odvážíte domů jako malou pozornost. Moc děkuju.